Letošní turné Kabátů doprovázela skupina Limetal. Pokud neznáte, jsou takový borci z Moravy, už taky něco pamatují, ale našli na to fígl. Vždycky k sobě přiberou mladé maso a to jim tu image jako vylepší. A teď mají dalšího novýho koloucha. Se koukněte. Limetal nejdřív vsadil na drobnou blondýnku Veroniku Mrázovou, která členům kapely nejen snižovala věkový průměr, ale také ji zkrášlovala. Když otěhotněla, zaskakoval za něj manžel, taky skvělý bubeník Dali Mráz. Pak bylo potřeba porozhlédnout se jinde. A tak kluci zabrousili do Opavy a vytáhli odtamtud Vojtu Sedláka. Splnili mu sen. Jsem o tom snil, že bych si chtěl někdy s nima zahrát a pak to prostě přišlo a nechápal jsem, co se děje. No. Takže tak asi. Předtím jsi hrál kde? Tak já jsem hrál všude jakoby dechovkou, pak jsem jezdil Šašci v Manéži, to bylo z Klíčovic kapela a plno dalších rokových projektů. I v divadle jsem hrál. Takže rokec jako to jako víš, jo? To víš, jak do toho říznout? No, já jsem na tom začínal. Mamka a staťko mě kdysi naučili jakoby na Queen a AC/DC a takové a to prostě zůstalo ve mně a je to tady. To je prostě naše taková ta radost toho, že my můžeme opravdu ukázat mladého bubeníka. Nádhera, máme z toho velkou radost. Zlatá deska, všecko úžasné. Vojta si se zkušenými muzikanty zahrál i na koncertě v Praze. Nebyl to ale ledajaký koncert. Probíhal na lodi během tříhodinové plavby a slavili se nejen narozeniny kapely, ale také zlatá deska za poslední CDčko Znamení. Vojta má ke kolegům o to větší úctu a rád bude čerpat z jejich zkušeností. Jenže je tady jiná hrozba. Nemůžu ho zkazit? Tak zkazí, no, tak co jo. A já mám dobré rodiče, takže kdyby mi mamka někdy slyšela mluvit prostě, tak dostanu facku. Jestli ho zkazíme? Ne, nemůžeme, já jsem si uvědomil, že dvakrát mladší než můj syn, ne, myslím, že si dám pozor. Máme ho na svých bedrech, rodiče nám ho přepsali, protože není plnoletej, takže já si myslím, že má ještě čas a příští rok mu řekneme, jak to vy holky máte. Tak to se má Vojta na co těšit. Andrea Ješková, Televize Prima.